E aí, com o Já jsem už upravená. Něco napíchla. Něco robím, a? Něco odbavuje na pichle. Nie, podle mě, nie, škratka si vypadá, mě to napadlo. Někoho způsobí. Asi fakt to tak, co ty ryby, no? Někdy máš ty naše anhaly, ale tak asi také. To jsou velké, no?